Úryvek z knihy autorky Marianne Williamson Návrat k lásce. Zamyšlení nad principy kurzu zázraků. Kapitola 3. Vy. Citát. Bůh tě vidí jako hvězdu, která navždy září na věčné obloze. Část 1. Jste dokonalí. Citát. Znovu opakuji, že nic, co děláš, nebo co si myslíš, či přeješ, nebo vytváříš, není třeba ke stanovení tvé hodnoty. Konec citátu. Jste děti Boží. Byli jste stvořeni v oslepujícím záblesku kreativity, původní myšlence, kdy Bůh rozšířil svou lásku. Všechno, co jste od té doby nazbírali, je k ničemu. Když se Michelangela ptali, jak tvoří své sochy, odpověděl, že v mramoru už dávno existují. Sám Bůh stvořil Pietu, Davida i Mojžíše. Michelangelo měl jen odstranit přebytečný mramor, který obklopoval Boží výtvor. Stejné je to i s vámi. Nemusíte vytvářet vlastní dokonalost, neboť Bůh vás už dokonale stvořil. Vaše dokonalé já je láska, kterou máte uvnitř. Vaším úkolem je umožnit Duchu Svatému odstranit myšlenky strachu, které obklopují vaše dokonalé já, stejně tak, jako přebytečný mramor obklopoval dokonalou Michelangelovu sochu. Rozpomenout se, že jste součástí Boha, že jste milováni a zasloužíte si lásku, není nic arrogantního. Je to naopak známkou pokory. Arrogantní je myslet si, že jste cokoliv jiného, protože by to znamenalo, že jste něco jiného než Boží stvoření. Láska je neměnná a tím pádem jste nemění i vy. Nic, co jste kdy dělali nebo uděláte, nemůže zmařit váš dokonalý obraz v Božích očích. V jeho očích si zasloužíte lásku ne kvůli tomu, co děláte, ale kvůli tomu, kdo jste. To, co děláte nebo neděláte, neurčuje vaši základní hodnotu. Váš trůst možná ano, ale rozhodně ne vaši hodnotu. Proto vás Bůh absolutně uznává a přijímá přesně takové, jací jste. Vždyť co by na vás neměl mít rád? Nebyli jste stvořeni z hříchu, ale z lásky. Část 2. Boží mysl. Citát. Bůh sám osvítil tvou mysl a uchovává ji osvícenou svým světlem, neboť tvá mysl je jeho světlem. Konec citátu. Psycholog Carl Jung zavedl pojem kolektivní nevědomí. Vrozenou duševní strukturu, která obsahuje univerzální myšlenkové formy celého lidstva. Jdete-li podle něj dost hluboko do své mysli a stejně hluboko do mé mysli, narazíte na zkušenost, jež máme všichni společnou. Kurz jde ještě o krok dál. Podíváte-li se hluboko do své i do mé mysli, zjistíte, že jsou stejné. Koncept božské nebo též Kristovy mysli říká, že v jádru jsme nejen stejní, ale dokonce jednotní. A že Bůh má jen jediného syna. To neznamená, že by to byl někdo jiný, než jsme my. Znamená to, že se jedná o nás všechny. My všichni jsme jedním. Jsme jako paprsky kola vycházející z jednoho středu. Pokud nás definujete podle naší pozice na okraji, jako bychom byli odděleni a vzdáleni jeden od druhého. Ale pokud to bereme od samého středu, od našeho zdroje, sdílíme stejnou identitu. Vydáte-li se hluboko do své i mojí mysli, obrázek bude stejný. Na samém dně jsme láskou. Slovo Kristus je psychologickým termínem. Žádné náboženství nemá patent na pravdu. Kristus znamená společnou nit božské lásky, která je jádrem a podstatou každé lidské mysli. Láska jednoho člověka je láskou všech lidí.
Neexistuje místo, v němž by končil Bůh a začínal člověk. Ani místo, kde končíte vy a začínám já. Láska je energie, nekonečná kontinuita. Vaše mysl se prolíná do mé i do všech ostatních myslí. Není ohraničena vaším tělem. Kurz zázraků nás přirovnává ke slunečním paprskům, které se cítí být odděleny od slunce, nebo k vlnám zdánlivě odloučeným od oceánu. Stejně tak jako sluneční paprsek nemůže být oddělen od slunce a vlna od oceánu, nemůžeme se ani my oddělit jeden od druhého. Všichni jsme součástí obrovského moře lásky, jediné nedělitelné božské mysli. Pravdivé poznání toho, kým jsme, se nemění, jen jsme na ně zapomněli. Stotožňujeme se s představou malého odděleného já, namísto představy, že skutečnost sdílíme se všemi ostatními. Nejste tím, kým si myslíte. To je úleva, že? Nejste svými známkami, diplomy, životopisy, ani svým domem. Tím nejsme ani náhodou. Jsme nebeské bytosti, jednotlivé buňky Kristova těla. Kurz zázraků nám připomíná, že slunce svítí a oceán se vzdouvá bez ohledu na to, že zlomek jejich identity zapomněl, kým je. Jsme tím, kým nás Bůh stvořil. Všichni jsme jedním, jsme samotnou láskou. Přijetí Krista znamená pouhou změnu ve vnímání sebe samých. Stačí se probudit ze sna, ve kterém jsme byli konečnými, izolovanými bytostmi a uvědomit si, že jsme nádherné, nekonečně tvořivé duše. Probouzíme se ze sna o vlastní slabosti a uznáváme, že v sobě máme veškerou sílu vesmíru. Před mnoha lety mi došlo, že musím mít pořádnou moc, když kamkoliv přijdu, dokážu pokazit všechno, na co sáhnu. S tak obdivuhodnou důsledností. Napadlo mě, že musí existovat způsob, jak uplatnit tuto neurotickou duševní sílu nějak pozitivněji. Dnešní obvyklé psychologické postupy analyzují temnotu ve snaze odhalit světlo a vycházejí z toho, že soustředíme-li se na své neurózy, jejich původ a průběh, podaří se nám je překonat. Východní náboženství vysvětlují, že obrátíme-li se k Bohu, odpadne vše, co nám není vlastní. Rozhodneme-li se pro světlo, temnota zmizí. Soustředit se na Krista znamená soustředit se na dobro a síly, které v nás dřímají, probudit je k činům a vyjadřovat je. Dostáváme od života to, na co jsme zaměřeni. Budeme-li se jako jednotlivci nebo celá společnost nadále zabývat temnotou, zabředneme do ní ještě hlouběji. Zaměříme-li se na světlo, splyneme s ním. Přijímám Krista znamená, přijímám svou vnitřní krásu, protože taková opravdu jsem. Nejsem svá slabost, nejsem svůj vztek, nejsem svá malichernost. Jsem o hodně víc. A ochotně si nechám připomínat, kým doopravdy jsem. Část třetí. Ego. Citát. Ego je doslova myšlenkou strachu. Konec citátu. Jako děti jsme se učili, jak být dobrými chlapci a děvčaty, v úvozovkách dobrými, z čehož samozřejmě vyplývalo, že takový ještě nejsme. Dozvěděli jsme se, že budeme dobří, pokud si uklidíme pokoj nebo získáme dobré známky. Jen málo koho z nás naučili, že jsme esenciálně dobří. Jen zlomku z nás se dostalo bezpodmínečného uznání, pocitu, že jsme úžasní tím, že jsme, a ne pro to, co děláme. Není to tím, že by nás vychovávali z růdy. Vychovávali nás lidé, kteří byli vychováni stejně jako my. Někdy se právě ti, kdo nás nejvíc milovali, domnívali, že je nutné naučit nás bojovat. Proč? Protože svět je krutý a oni chtěli, abychom v něm obstáli. Museli jsme se stát stejně nenormálními jako svět, protože jinak bychom se do něj nehodili.
Museli jsme neustále cosi dokazovat, učit se na samé jedničky, dostat se na Harvard. Je divné, že jsme se takto nenaučili disciplíně, spíše si osvojili mylnou představu, že naše síla vychází z vnějších zdrojů. Ztratili jsme povědomí o vlastní síle a naučili jsme se bát. Bát se, že nejsme dost dobří takoví, jací jsme. Strach učení neprospívá, ohýbá nás a zpomaluje. Neurotizuje nás. Už v pubertě byla většina z nás vážně pochroumana. Naše láska, naše srdce a naše skutečné já byla neustále zpochybňována těmi, kteří nás neměli rádi, ale i těmi, kteří nás rádi měli. Nedostatek lásky jsme si začali pomalu, ale jistě rozpadat. Nedostatkem lásky jsme se začali pomalu, ale jistě rozpadat. Před lety jsem si řekla, že se nebudu bát ďábla. Došla jsem k názoru, že neexistuje žádná zlá síla ohrožující planetu. To všechno se odehrává jen v mé hlavě. Uvědomila jsem si, že to není zrovna dobrá zpráva. Pokud totiž každá myšlenka vytváří zkušenost, pak žádné horší místo neexistuje. Pokud opravdu není žádný ďábel chňapající po našich duších, pak ta podivuhodně silná tendence vnímat svět bez lásky sídlí v naší mysli. Od dětství nám namlouvali, že jsme oddělená, omezená stvoření. Proto máme takové problémy s láskou. Láska nám připadá jako prázdnota. Bojíme se, že nás pohltí, protože v určitém smyslu to tak opravdu je. Pohlcuje naše malé já, náš osamělý pocit odloučenosti. Myslíme si, že jsme tím pocitem a bojíme se, že bychom bez něj zemřeli. Ale umírá jen naše vystrašená mysl a láska uvnitř tak dostává šanci dýchat. V terminologii kurzu se celý náš systém ustrašeného vnímání vycházející z falešného pocitu, že jsme odděleni od Boha a ostatních, nazývá ego. Slovo ego se zde užívá jinak než v moderní psychologii. Používá se stejným způsobem jako v antickém Řecku. Reprezentuje malé, oddělené já. Je to falešná představa o nás samotných, o tom, kdo a co doopravdy jsme. Vzhledem k tomu, že tato lež je naší neurózou a život ve lži je plný příšerné úzkosti, je neuvěřitelné, jak moc se bráníme zacelení této trhliny. Myšlenka oddělená od lásky je naprostým znetvořením. Je to naše vlastní síla obrácená proti nám. Ve chvíli, kdy se mysl poprvé odchýlila od lásky, kdy se Syn Boží zapomněl smát, vznikl celý iluzorní svět. Kurz zázraků nazývá tento okamžik naší zajišťkou do strachu nebo odloučením od Boha. Ego má vlastní pseudoživot a stejně jako všechny formy života, také bojuje o přežití. Ať už je náš život jakkoliv nepohodlný, bolestný nebo dokonce zoufalý, je to život, který známe. Lpíme na něm, místo abychom zkusili něco nového. Většině z nás je ze sebe tak či onak příšerně zle. Je tedy skutku neuvěřitelné, jak urputně lpíme na tom, čeho se toužíme zbavit. Ego je jako počítačový virus, který napadá operační systém. Jako by nám ukazovalo temný paralelní svět, říši strachu a bolesti, jež ve skutečnosti neexistuje, ale nám připadá, že ano. Lucifer byl ten nejkrásnější anděl v nebi, než padl. Ego je naše sebeláska, obrácená v sebe nenávist. Ego je jako gravitační pole vybudované na dlouholetém ustrašeném myšlení, které nás oddaluje od lásky v našich srdcích. Je to duševní síla obrácená proti nám samotným. Je stejně chytré, úlisné a manipulující jako my. Pamatujete se na zkazky o ďáblovi a jeho sladkých řečech? Ani ego vám otevřeně neřekne: nazdar, já jsem tvoje sebenenávist. Není hloupé, ani my přece nejsme hloupí. Proto říká například:
Nazdar, já jsem tvé dospělé, zralé, racionální já. Pomůžu ti najít sebe sama. Radí nám, abychom se starali sami o sebe na úkor druhých. Učí nás sobectví, chamtivosti, odsuzování a malichernosti. Ale pamatujte si, že všichni jsme jedním. Co dáme ostatním, dáváme i sobě. Co ostatním odepřeme, odpíráme sobě samým. Kdykoliv si místo lásky zvolíme strach, ochuzujeme se o prožitek ráje. Do jaké míry si upíráme lásku, do takové míry budeme mít pocit, že nás opustila. Část čtvrtá. Duch svatý. Citát. Duch svatý je voláním po probuzení a radosti. Konec citátu. Samotná síla mysli je neutrální. Dostali jsme ji od Boha. Máme právo myslet si, cokoliv chceme, ale žádná myšlenka není neutrální. Neexistuje nic jako planá myšlenka. Všechny myšlenky vytvářejí na určité úrovni nějakou formu. Nic nás nemůže zbavit naší tvořivosti, ale jsme svobodně odpovědní za to, jakým způsobem ji využijeme. Převzít odpovědnost za vlastní život znamená převzít odpovědnost za vlastní myšlenky. A modlit se k Bohu za záchranu našich životů znamená modlit se k němu, aby nás zachránil od vlastních negativních myšlenek. Protože existuje jen Bůh a všechno ostatní je iluzí, veškeré důsledky nelásky prožívá pouze naše halucinující ego. Hřích znamená vnímání bez lásky. Je to slovo vypůjčené ze slovníku lukostřelce, znamená minul si terč. Bůh není rozlobený kvůli našim hříchům, protože ve skutečnosti žádný hřích není. Nevidí hříchy, jen chyby ve vnímání. Nechce nás trestat, ale vyléčit. Uzdravuje nás pomocí síly vědomí zvané Duch svatý. Kurs nás učí, že Duch svatý vznikl v okamžiku, kdy se objevila první ustrašená myšlenka. Stejně jako dokonalá láska opravuje Bůh všechny chyby v okamžiku, kdy se objeví. Nemohl nás přinutit vrátit se k lásce, protože láska nikoho nenutí. Jen vytváří alternativy. Bůh stvořil Ducha svatého jako alternativu ke strachu. Duch svatý byl tedy odpovědí Boha na vznik ega. Používá ho jako prostředníka věčné komunikace se svými ztracenými syny. Most vedoucí zpět k něžným myšlenkám, skvělý transformátor vnímání. Často je označován za utěšitele. Bůh si nemůže vynutit cestu zpět do našich myslí, protože by tím omezoval naši svobodnou vůli. Ale Duch svatý je naší vnitřní silou vědomí, která nás přivádí z pekla nebo z říše strachu. Kdykoliv ho o to vědomě požádáme. Pomáhá nám dobrat se příčiny a mění naše ustrašené myšlenky za lásky plné. Nemůžeme ho volat a nebýt vyslyšeni. Byl stvořen Bohem a proto je součástí počítače. Vychází k nám v mnoha formách, od rozhovoru s přítelem až po vážnou duchovní cestu, promluvá k nám textem písničky nebo ústy báječného terapeuta. Je nevyhnutelným puzením k celistvosti, kterou máme v sobě, bez ohledu na to, jak moc jsme dezorientováni nebo šílení. Něco uvnitř nás stále touží po návratu domů, a to něco je Duch svatý. Duch svatý nás vede k odlišnému vnímání reality, k vnímání založenému na lásce. Koriguje naše vnímání skrze smíření. Připomíná nám, že láska, ať už ji projevujeme kdykoliv, je skutečná, stejně jako láska, kterou přijímáte. Neexistuje nic jiného. Všechno kromě lásky je iluze. Chceme-li uniknout iluzi a dosáhnout vnitřního klidu, musíme v každé situaci volit lásku. Všechno ostatní je chyba. Nic jiného neexistuje. Musíme na to zapomenout a být ochotni se od toho vědomě odpoutat. Jediné, co nám v jakékoliv situaci schází, je naše vlastní vědomí lásky.
Když žádáme Ducha Svatého o pomoc, vyjadřujeme tím svou ochotu vnímat danou situaci jinak. Vzdáváme se tím vlastních výkladů a názorů a žádáme, aby je nahradil svými. Trpíme-li bolestí, modlíme se. Drahý Bože, nejvíc ze všeho chci vidět jinak. Odevzdat situaci Bohu znamená odevzdat mu své myšlenky s ní spojené. Co odevzdáváme Bohu, to se nám vrací proměněné vizí Ducha Svatého. Někteří lidé si myslí, že když se odevzdáme Bohu, vzdáváme se tím osobní odpovědnosti, ale opak je pravdou. Přijetím zodpovědnosti za své vnímání dané situace na sebe bereme veškerou odpovědnost i za ní. Máme dostatek zodpovědnosti přiznat si, že pokud jsme odkázáni na vlastní duševní schopnosti, instinktivně z nás mluví strach. Jsme natolik zodpovědní, že požádáme o pomoc. Někdy si lidé myslí, že přivolat na pomoc Boha znamená pozvat si do života sílu, která vše změní, na procházku růžovým sadem. Ve skutečnosti ale přivoláváme síly, které nás přinutí růst. A růst může bolet. Cílem života je dorůst k dokonalosti. Jen co přivoláme Boha, začnou se dít všechny ty věci, které nesnášíme. Proč? Protože tam, kde cítíme místo lásky zlobu, stojí naše zeď. Každá situace, která nás rozhaví do běla, je situací, v níž ještě neumíme bezpodmínečně milovat. Úkolem Ducha Svatého je poukázat na to místo a pomoci nám překonat kritický bod. Naše zóny pohodlí jsou omezené oblasti, v nichž nám připadá snadné milovat. Úkolem Ducha Svatého není tyto zóny respektovat, ale rozbourat. Nedosáhli jsme vrcholu, pokud pro nás nejsou pohodlné všechny zóny. Láska není láskou, pokud není bezpodmínečná. Neprožíváme to, kým skutečně jsme, dokud nezažijeme dokonalou lásku. Abychom mohli úspěšně stoupat k osvícení, má Duch Svatý pro každého z nás vysoce individuální studijní program. Každé setkání a každou okolnost může využít pro své účely. Je tlumočníkem mezi naším dokonalým vesmírným já a naším světským šílenstvím. Vkročí přímo do naší iluze a vyvede nás z ní. Pomocí lásky vytváří další lásku a na strach odpovídá jako na volání po lásce. Holokaust ani AIDS nevznikly z boží vůle. Jsou to výplody strachu. Pokud však do těchto situací pozveme Ducha Svatého, využije jako důvod a příležitost k tomu, abychom se naučili natolik milovat, že svou láskou dokážeme zcela vymítit. Vyzývají nás, abychom milovali tak hluboce a silně, jako nikdy předtím. Pokud vážně stojíme o morální odpověď na holokaust, měli bychom se ze všech sil snažit vytvořit takový svět, ve kterém k němu už nikdy nemůže dojít. Jak každý myslící člověk ví, Hitler nejednal sám. Nikdy by nemohl udělat to, co udělal, bez pomoci tisíců lidí, kteří se nedokázali postavit proti jeho hrůzným vizím, přestože je nezdíleli. Co máme podle Ducha Svatého dělat? Nemůžeme sice zaručit, že se Hitler znovu narodí, ale můžeme vytvořit svět plný lásky, v němž by ho nikdo neposlouchal, natož aby s ním spolupracoval. Duchovní cesta tedy není nic jiného, než žít svůj vlastní život. Každý z nás je na duchovní cestě, jen o tom většina lidí neví. Duch Svatý je síla v naší mysli, která nás zná dokonale milující a přirozené, což už jsme zapomněli. Ale proniká s námi do světa strachu a iluzí a prostřednictvím našich zkušeností nám připomíná, kdo vlastně jsme. Ukazuje nám, že k veškerým myšlenkám a činnostem můžeme přistupovat s láskou. Radikálně mění naše představy o smyslu života tady na zemi. Učí nás vnímat lásku jako naši jedinou funkci. Všechno, co v životě děláme, bude použito nebo interpretováno buď egem, nebo Duchem Svatým. Ego užívá všech prostředků, aby nás zavedlo hlouběji do říše úzkosti. Duch Svatý zase dělá všechno proto, aby nás přivedl k vnitřnímu klidu.